Jony, nevypadě tamhle buffer? Ne, to je ten tvůj. Panika. Pecičkavý, takový rogalo trošku, ale ten kousek to zvládne. Dobře jsem myslel, že dostanu záchvat paniky, ale ok. Právě teď nás veze Joe ve svém Nissanu z letiště, už jsme v Las Vegas. Přijeli jsme trošku s malým zpožděním, máme tady naše úžasný bubelovisko Car Detailer Garage Plzeň, no a už nasáváme tu atmosféru Las Vegas, všechno to tady bliká, svítí skoro jak na Matějský, takže jestli chcete trochu dávat Las Vegas, utíkejte na Matějskou. Možná přijde i Michal David. Hello! Happy Halloween! The fairy! Halloween! Have a good one! Happy Halloween! Točiš to. Začíná to americký sen, koukej na to, pick-upy. My old girl still a fan. Yo girl at the live show, so don't act like I ain't the man. I'm kicking my feet up, get frank like Aretha. I'm calm, but I'm teed up, just flip me a stack. The re-up just doubled up off of the muscle, I stuck to the task. They see me, I'm trouble, I'm bubbling up till it's stuck and they want me to stay where I'm at. I'm good everywhere that I'm stepping, my presence is crucial, you know that this shit not on trend. On a big wave, I'm controlling the tide. Už máme tickets, máme passes, máme vstupy. A Jirka je tady za Flex Tools a já mám entrance za Kamikaze Collection a 3D Car Care, takže arigato gozaimasu, thank you very much a dankeschön. Jdeme na to. Motherfucker, I've been mortified, fortified, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating war. Tell that nigga he gon' pick a side. Hood ties from hood lines, my nigga doing dope lines. I'm running to the cops, that's a big exercise. Trying to pave the way, but they didn't tell me it was potholes. America ain't dreaming, they been scheming when the birth of a nation came from black. We all know it's black. Genius, everybody love the culture, they be black by convenience. SEMA vlastně není jenom takový klasický festival, SEMA už je vyloženě brand a vidíte na každém rohu stánky se SEMA oblečením, různýma upomínkovými předmětama a tady to fakt žerou. Je to vlastně SEMA je, to je prostě není to jenom pojem, je to něco jako když by byl prostě filmový festival, Oscary, no prostě je tady Battle of Builders, souboj vlastně těch nejlepších firm, který staví auta a ty nejlepší vždycky, když vyhrajou, tak říkají, hele, to je něco jako ve filmovém průmyslu, jako když prostě vyhraješ Oscara. Takže ten vibe, který tady je z toho cítit, všichni jsou natěšení, všichni si fandějí, všichni milují auta, je tady cítit kafe, Pepsi, cola, hot dogy a hromada benzínu spálených pneumatik. Od brzkého rána už se tady driftuje a je to prostě úžasný vibe, takže doufám, že to trošku, ale a trošku cítit aspoň z toho videa. Hlavně doláče tady pěkně smrdějí. Počkej, doláče, no. Sniff, sniff. To jsou dolarovky. Jdeme na stánek Kamikaze Collection. Prostě naše srdcová záležitost, úplně to nejlepší. A jdem, je tam Finn Hansvold, Kai Morita, nejlepší detaileři ever. Jdem na ně. Konnichiwa. Konnichiwa. Hello, my friend. Finally meeting you. Wow, you huge. Viking. Yes, I am this. Yeah. This is biscuits for you guys. Wow, thanks so much. Wow. And this is like for the anniversary of Wow. Kamikaze Collection for you. It's a Czech glass. Please check it. You have to unbox it. Wow, this is. Thanks so much. No a kdo z vás to neví, tak my jsme s Daníkem přesně začínali naši detailingovou cestu s produktama od americké firmy, kterou vidíte hned za mnou, je to Meguiar's. A tahleta značka
v nás zažehla ten oheň, začít se starat víc o auta, nebo respektive my jsme hledali, co používat, jak používat. No a Kubíček náš mě vlastně nasměroval na Wash & Wax od Meguiar z řady Ultimate, takový ten žlutý šampon, kdo ho neznáte. A musím říct, že vlastně to odpálilo to, že jsme se začali věnovat autům líp, že jsme přeskočili takový ty tradiční značky benzínový. A tohle to vlastně nakoplo tu vášeň. Takže i přesto, že už s Meguiars leta neděláme a posunuli jsme se dál, protože člověk se musí posouvat, tak přesto všechno v Meguiars má velkou oblibu u lidí a myslím si, že určitě má co nabídnout, jako každá značka má produkty, v kterých je velmi dobrá a produkty, v kterých je slabší. To není ostuda a každý si určitě najde to, co mu vyhovuje. Takže pro mě osobně Meguiars srdcová záležitost, protože díky nim a Kubovi Náglovi z Escape 6, kterýho teďka moc zdravím, jsme mohli započít tu naší cestu jako Crystal Cruisers. Hned za mnou je auto, víš koho? To auto je Paula Walkera z Rychle a zběsile 1. No a tahleta supřička si myslím nastartovala jiskru v srdci nejednoho petrolheada, nejednoho z nás, když jsme byli malí a koukali jsme na Rychle a zběsile a přáli jsme si řídit někdy jednou takový auto, tak teď ho tady vidíme zblízka a já musím říct, že je to fakt nádherný, je nádherný vidět na co jsme koukali v telce a je to fakt hrozně hezky udělaný, pojďte se podívat. Ty tuningové prvky, nálepky, prostě hromada takového toho střeštěného polepu, je to fakt hezky udělaný. Když se budeme podívat blíž do interiéru, máme tady dvoudílný kola, hezky barevný interiér, takový prvopočátky tuningu u nás v Čechách. Je pravda, že to se tunili kadeti a 120, ale to je skoro to stejný. Mrkněte na to, jak je to hezky udělaný, ať si o tom udělá obrázek každý sám, ale já si myslím, že každý by si přál tohleto auto potáhat trošku. No a moc se mi líbí tady ty dvě nádrže, co jsou tady vzadu. To asi nebudou nádrže s Pepsi-Colou, co? Domčo, co myslíš? Ale bude tam fajnové papání. Je tam napsaný nos, jakože na všechny udělá dlouhý nos, víš? No prostě supřička je úžasná. No a je pravda, že se nám tady ty auta z Rychle a zběsile začínají pěkně rojit. No, tak jdeme dál. Tak teďka přesně za mnou se můžete podívat na Ferrari Testarossa. Možná si říkáš, tyjo, něco mi na tom nesedí. No, tam na tom autě nesedí víc věcí, respektive je to krásně udělaný. Je to přestavba a hádej co? Je to elektrický auto, plně elektrický. To auto dělali v Gazmonkey Garage, Gazmonkey určitě znáte. No a pojďte se podívat. Já nemůžu z hlavy teďka úplně dostat ten dojem, nemenuje se to teďka Ferrari Testarossa, má to předělaný i badge, jmenuje se to Testa RRR, ale koukněte na to, jaký to má vibe a pojďte se podívat na ten interiér. Jako zpracování toho je fakt moc pěkný, ale mě už tady zbývá jenom, nebo chybí mi jenom taková ta tyč, která je u těch bouracích autíček. Zase jako je fajn, že řidič sedí uprostřed, má vedle sebe vpravo i vlevo samozřejmě kumpány nebo kumpánky. Ale prostě proč takový krásný auto? Proč dávat baterky do něčeho, co prostě ze své podstaty má řvát a má ječet, má rečet a má být prostě krásný a má vonět po benzínu? Proč tam budu dávat něco bezpohlavního? Já nevím. Nicméně, zpracování od Gazmonkey fakt pěkný, musím říct hezký. No a zajímá nás, co si o tom autě myslíte vy. Myslíte si, že to má budoucnost předělávat ty ikony motorsportu a ikony toho automobilismu za každou cenu na baterky, aby to prostě bylo jakoby new wave? Já nevím. Zajímá mě tvůj názor. Okay. Okay. Hey, how are you? Actor. Právě teď jsme na stánku 3D Car Care z kalifornský Santa Clarity. Hello Hector, thank you very much for
being here with you. Hello Jonas, how are you? I'm happy having you and Dominic here. This year at SEMA we are launching our new line Glow. Lexus. Co mi to jenom připomíná? Počkej, dílnu u nás. Jo, taky, ale krásný auto a krásnou kombinaci německých skvělých mašin na vyleštění laku a nejenom samozřejmě vyleštění laku, ale opracování kamene, dřeva, vrtačky, akušroubáky, no prostě všechno, co si představíš, kabelový aků, no prostě skvělý stroje, vyráběný v Německu, někdy i v Číně a kvalita, no prostě německá špička. No a samozřejmě Lexus, jako je tato RC350, je to krásný kousek s pořádným bodykitem. No a jsme teďka na stánku právě Flex Tools a podíváme se, co tady mají moc krásného a hezkého, protože u nás používáme celou řadu jejich leštících strojů. No a včetně toho jsme jako jediný studio v České republice a na Slovensku, který pořádá Flex Experts Detailing Academy. To znamená, učíme vás všechny, jak správně používat stroje značky Flex a nejenom ty, a jak správně kombinovat, poznat tlak, poznat, co mu chybí, co mu náleží, jak se o něj starat, jakou kombinaci pas taky to učí zvolit a jak správně potom ten lak ošetřený zakonzervovat. Takže jdeme se podívat, co tady má hezkýho. KVRGčko tady má furt své zastoupení, my už u nás v Čechách máme k dostání XCčko, což je její nový nástupce, je ergonomičtější, nespálíte se o ten hliníkový kryt vlastně ruku, je to mnohem učisanější ten výkon, ale právě je v tom moc hezkým ergonomickým balení, jako je právě třeba tohleto, je to přesně to XCčko. Jestli vidíte jiný barevný provedení, tmavší barva, tak to má americký trh kvůli konkurenční značce, musel použít trošku jinou tmavší barvu, jinak je to úplně ta stejná mašina. No a samozřejmě to ergonomické vedení té mašiny, prostě když chceš makat celý den a nejenom celý den, 5 dní nebo 7 dní v týdnu na dílně s mašinou, tak potřebuješ, aby ti padla skvěle do ruky, nebyla moc dlouhá, jako je tomu třeba mnohdy u konkurence, kdy třeba u DA leštiček, který mají právě excentrický pohyb, tak ty potřebuješ, aby si tam nedělal páku, aby ta leštička byla co nejvíc kompaktní a neměl si potřebu s ní nějak naklánět, protože u excentrické leštičky, když není celou plochou kotouče na povrchu, začne ti vibrovat, kmitat a nedělá vlastně celý ten pohyb tak, jak dělat má. Takže tohle je přesně to, proč my Flexy máme rádi, výkonu má na rozdávání, no a nehodí se nejenom na finish, ale samozřejmě na katování. Moje volba není úplně XCčko. XCčko bych doporučil těm, kteří nemají moc zkušenosti s leštěním, potřebují jednu leštičku na celý auto, ta se vám nezastaví, jede krásně a nemá tendenci dělat jako klasická rotační leštička hologramy, můžete tím vzít zrcátka, sloupky, dveře, pátý víko, nárazníky, je to tak, no ale pokud chcete udělat auto úplně do detailu, tak moje volba je XFE, to znamená XFE místo XCE, je to vlastně excentrická leštička, má free spin, to znamená vlastně při tom výkmitu se jí ještě úplně volně točí unašeč, takže mnohem rychleji zahřeje lak a dostane právě lak do provozní teploty. Má až 9000 otáček za minutu, takže opravdu je to prostě běc. No a k tomu potom, abych skvěle udělal nárazníky a zrcátka, sloupky, tak bych si potom vzal tady tohletoho kamaráda, což je PXčko, to od nás znáte moc dobře. Je to úžasný přístroj, který prostě při jenom rychlé výměně unašečů můžeš tam mít 3 palec, 2 palec, akku řídel, no prostě je to bomba přístroj, takže s touhletou kombinací jsem schopen udělat auto tak, aby to auto mohlo vyjet na show. No a Flex Tools ti v tom jedině pomůže. Very cool, very cool. That's perfect. To je tak dobrý, ty můžeš mít jenom si koupíš leštičku, nebo si koupíš box na nějaký nářadí od Flexu a brzo tohle to bude k dostání už v Čechách a můžeš z toho mít vlastně vybavení, můžeš z toho mít poličku do svých dílny, můžeš z toho mít poličku do svého auta, když převážíš nářadí a můžeš z toho mít i mobilní, vlastně dá se říct mobilní stolek pracovní na místě, když děláš mobilní detailing nebo přijíždíš zákazníků, to dává skvělý smysl. Není to jenom kus plastu, je to promyšlený, sofistikovaný řešení na míru a ty si můžeš vybavit dílnu přesně tak, jak budeš potřebovat od nabíječek až po samozřejmě držák leštíček, nebo potom vybavení plasty detailery nebo utěrky.
Super, flex, klobouk dolů. I love that. Thank you. I love that. That's amazing. That's a good close. Yeah. Very welcome. Thank you. Thank you. Cheers. Thank you. No a protože jsme ve Vegas, tak tady to žije hlavně v noci. No, po krásném prožitém dni na SEMA Show jsme se přesunuli na MGM Top Golf v Las Vegas, kde máme exkluzivní pozvání od 3D. Moc děkujeme. Thank you very much for the invitation. Very appreciated. No a teď si půjdeme zařádit a zahrát porádnej golf uprostřed města. Co myslíš, Domčo? Jako vůbec nevím, jak se to hraje upřímně. Vidím tohleto poprvé v životě a jako těším se. Myslím si, že do toho můžeš kopat nebo tak, protože ty díry jsou tady obrovský. Hlavně tam nespadnou, protože tady celkem vejška jsem koukal. Pravda. Několik pater nad sebou. Hraje tady hromada lidí. Za náma je obrovská obrazovka, můžeme sledovat NAL, NBA, nevím, baseball. Je tady toho ranec, takže jdeme na to. Jdeme na to. Tiger v země nebude. Jdeme dneska prolítnout venkovní plochu. Včera už jsme začali, mrkneme na stánek Hoonigan, koukneme na další dobroty v prostřední té centrální hale, no a koukneme ještě na další stánky, takže věřím, že si to užijete, no ale SEMA to nekončí, protože o Las Vegas se říká, že to je Sin City. Několik lidí mi psalo Welcome to Sin City. Já úplně některé ty věci mi nejsou pochutí, ale musím říct, že zkrátka dobře je to tady kouzelný, má to ten svůj vibe a myslím si, že si to město můžeme užít hezky, s grácí a můžeme vytěžit maximum. Takže těšte se, večer se půjdeme podívat na strip, že to bude dobrý. A budeme co? Mačkat. Arrowhead. Zněla jako reklama na nějakou vodu, co? Hoonigan. Kdo by to z nás neznal? Hlavního představitele tohoto, dá se říct, movementu, takového hnutí celosvětového je Ken Block, nebo byl Ken Block, který už tady mezi náma není. Nicméně ten odkaz Hoonigan žije dál a Hoonigan nabízí mimo skvělého oblečení přes 300 produktů týkající se různých úprav aut a tak dál. No a vlastně sdružujou opravdu všechny milovníky nabušených aut a s tím je spojená gymkana, tyhle ty všechny věci, takže pojďme se podívat, co všechno ten bay Hooniganu nabízí, protože mám takový dojem, že to bude dost velký, tak jdeme se mrknout. Právě tady máme v akci, jak se dělá custom design na discích. Koukněte na ní, jak se to tam dává s dremlíkem. Hezky si vlastně udělala design fixou a teď si to tam kompletně vybrušuje do celého toho límce. A podívejte se, jak dokonale to vypadá. Úlet, moc šikovná. Jsme na stripu a právě jsme prošli Piráty z Karibiku, Treasure Island. Teďka jsme v části, kde je The Nation, je tady i Benátky a tamhle máš Cezarův palác, tamhle dál jsou další krásy toho Sin City a všechno tady bliká a už nás zastavovali holky, jestli se s nimi nechceme fotit a další věci a je tady teda úplně ve vzduchu cítit to, jak je to prosáklý prachama, sexem, drogama, tím vším. A já si prostě jenom najíst a zamačkat si, takže teď jdeme najíst něco k jídlu, jdeme se pokochat tím, jak to tady všechno bliká, svítí a jdeme si dát něco dobrýho, takže
jdeme na to. Dolar je tam, jde se na věc. Můžeme na milion. Game over. Máš tady kredit 0. No jestli jste si mysleli, že v Las Vegas to začalo a skončí to, tak jste si to nemysleli úplně správně, ale já vím, že vy jste chytrý a určitě jste si mysleli ještě něco víc. No a teďka vlastně jsme na cestě kam jdeme? Jedeme po dálnici, jedeme autem a jedeme do LA, do takového menšího městečka Santa Clarita, Yes. který je součástí teda LA. A doufám, že nás tam bude čekat spoustu nových zážitků a dobrodružství, tak jako bylo v Sin City, v městě hříchů v Las Vegas. Tam to bylo fakt velký a já teda musím říct, že na samotný SEMA Show, že jsme potkali hromadu krásné práce, hromadu takový průměrný práce, viď? Jak bys to popsal vlastně, protože já si myslím, že ty Instagramy a Facebooky hodně moc dokážou fakt jako lidi navnadit a říkají si, tyjo, to u nás nemáme. Jako na jednu stranu jsem strašně zklamaný a na druhou stranu jsem takový jako taková to pohlazení duše, protože jako čekal jsem opravdu, že to bude úplně brutalita, jak co se týká toho detailingu, tak i těch polepů ochranné folie. A realita, ten standard byl prostě úplně někde jinde. To, co tam byly, tohle, kdyby jsme předali prostě našim zákazníkům, tak nás ukamenují a naše podnikání skončí do hodiny jako šílenost. Ale tady to prostě berou jako úplný standard. Prostě hele, mám to polepený, je to k ochraně laku, to, že je to hnus, to nevadí, ale je to skvělý, mám to tam. Stejně tak vyleštěný auta, já souhlasím s Kájou. Bylo to strašně fajn, některé auta byly fakt špičkově udělané a bylo vidět, že na tom strávil někdo hodně moc hodin práce a stejně tak pak tam bylo hodně odfláknutý práce a vlastně to bylo braný jako standard. Nicméně, SEMA Show byla skvělá, potkali jsme hromadu nových lidí, navázali nový kontakty, viděli naše stávající partnery, no a s tím taky souvisí naše cesta do Santa Clarity, takže nechte se překvapit, sledujte tuhletu cestu, bude to úžasný. No a teďka jsme jenom zakempili v McDonaldu. Na Zbrzku. Koukněte se, jak vypadá americký McFlurry, to musíte vidět. Řekl bych, že vypadá úplně stejně jako český McFlurry. No ne, my to máme takový hezčí takový hezčím kelímku přece. OK, nejsem takový pravidelný stravník u McDonaldu, ale budu ti věřit. A každopádně ten strip Las Vegas Boulevard byl úplně úžasný, viď? Hromada světýlek, blikalo to. Joncek se zúčastnil i místního folkloru. Tyjo, street art. Takovej trošku bílej totem. Bylo to super. A poprvé mě černoch plácnul po zadku, to se mi moc líbilo. We need one more. We need a beautiful lady. All right, thumbs up when you're ready. He's ready. So, yeah. That's what I'm talking about. Everybody make some noise. Jásal, kluku šata. No nic, takže jedeme do Los Angeles, těšte se na to a vzhůru do nekonečna. Právě teďka se nacházíme v ateliérech Universal Studios a je to tady obrovský. Jsme prostě v Hollywoodu a nejenom, že tady jsou ateliéry, kde se natáčely třeba Harry Potter, Čelisti, Frankenstein, hromada filmů, ale jsou tady ateliéry Jurského parku a Rychle a zběsile. Takže jdeme se na to společně podívat. Tenhle ten vejlet
do států není jenom o SEMA Show, ale je i o těch krásných věcech, které krásně do sebe jako pucle zapadají. Takže pojďte, jdeme se na to podívat. Máme zase úžasnou tour, co se týká vlastně všema možnýma filmama, které se tady natáčely. Viděli jsme samotný studia, ve kterých se tyhle filmy natáčejí. Viděli jsme King Konga, byli jsme přímo v tom, to je brutální. Viděli jsme Čelisti. Moje babička mi o tom vždycky vyprávěla, jak byla na Čelistích, jak z toho byla vyděšená. Viděl jsem Čelisti, tak tady kde se to natáčelo. Viděli jsme Rychle a zběsile, byli jsme vtažený do děje. Nádherný, skvělý zážitky. Viděli jsme Famous New York Street, kde se natáčí hromada reklam a filmů a tak dál. Mají to fakt skvěle udělaný a hele, Amerika, tady je fakt možný úplně všechno. Takže jdeme pokračovat dál. Já bych asi šel tamhle do Bradavic, co myslíš? Jdem? Jdem na to. Právě teďka jsme v Krastyho burgerárně a objednali jsme si jeho burgzík, jeho Duff Beer a taky Baskolu, takže díky Krasty, věřím, že to bude dobrý. Je to tu, jsme v Kalifornii v sídle 3D Car Care. 3D Car Care přímo za mnou má nejenom kanceláře a prostě takový ten hlavní velitelský štáb, ale tady sídlí veškerá produkce přímo chemikálií, který ty můžeš používat na své auto. Možná si říkáš, jak je tohleto vůbec možný. Já jsem taky říkal, tyjo, je to vůbec možný, protože hromada těch značek říká, no, my to vyrábíme, ale pravda je úplně jiná. A víte co? 3Dčko nás vzalo přímo do útrop své fabriky a my jsme viděli, nejenom jak vyrábí pasty a detailery a vůně, to uvidíte hned teďka ve videu, ale my jsme viděli přímo linku na výrobu keramických mikroabraziv, jak oni vyrábí a testují sami ty prášky, aby byly ty nejlepší a tohleto žádná firma na trhu sama pro sebe nevyrábí. Alespoň nám to bylo takhle řečeno v 3Dčku a co já opravdu vím, že ty, třeba co se lešicích past týká, tak většina značek právě ty abraziva kupuje a pak si to míchá v těch svých útrobách těch svých firm, prostě tak si míchají ty vlastní pasty. Ale 3Dčko si celý ten proces řeší samo, aby nabídli vlastně na trh, nebo dodávali na trh ty nejlepší pasty vůbec, což my kvitujeme. 3Dčko má fantastický mikroabraziva, velmi dobře zpracované pasty. 30 let na trhu je 30 let na trhu a neustálý vývoj, protože majitel je chemik, opravdu tomu dal co proto, no prostě hele, dost keců, jdeme se podívat, pojďte se mnou, ať vidíte, jak pěkný to tady mají a jak vlastně celá firma žije těma produktama a tou láskou k detailingu, k leštění aut, mrkneme na to. Právě teďka přicházíme do 3D, tady se můžete podívat na tu pýchu, kterou vlastně oni vyrábí. Nahoře jsou kanceláře, je tam vedoucí výroby a tyhle všechny produkty znáte od nás z naší Crystal Cruiser z dílny, z našeho shopu. Všechny tyhle produkty si můžete koupit, nevyrábí se nikde v Číně, vyrábí se hezky tady v Santa Claritě, v Kalifornii. No a pojďte se podívat dál. Tady máme veškerý takový ten backstage office, lidi, kteří jsou zodpovědní za dopravu, za support, co se týká produktů. Má je na starosti mezinárodní obchod tady v rámci států, takže tady se to všechno děje. Tady veškerá ta vášeň probíhá. Já si dávám bacha na hlavu, abych nedostal hit, protože by to bylo No a právě teďka se dostáváme do místa, kde je relax zone, tady si dávají nějaký sušenky, kafíčka, mají tady hlavně porady a pojďte se podívat, kde všude 3Dčko je, ať máte představu, protože 3Dčko je všude po světě. Kanada, Spojené státy, Mexiko, Jižní Amerika, jsou v Africe, hodně v Evropě.
Austrálie. A tady se můžete podívat, kde všude jsou distributoři, co se týká Spojených států. Takže 3Dčko žije tou vášní pro produkty, pro skvělý detailing. A díky tomu, že mají vlastní vývoj a vlastní výrobu, tak to prostě posouvají neuvěřitelně dál, vejš. A ten vývoj je prostě nekonečný. Takže my jsme hrozně moc rádi, že vám tohleto můžeme všechno přinášet do Čech, na Slovensko a teď jdeme otestovat novou řadu. Clear out the room, I'm coming through, they wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill, I'm on a paper route. Extra, read about it, I'm today's trending topic. I put commas over bullshit, yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings, they thought I lost for stepping. I bet on me and my team, ISO is what I'm repping. Put on for the whole city, yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team, ISO is what I'm repping. Sending emojis, I'm blowing a pack of that OG. Don't be acting like you know me, and if you did, that's the old me. Tak, teďka tady máme pneumatiku, na kterou byl aplikovaný Ceramic Mat. Je to výživa na pneumatiky, nemá to být lesklý, má to být matná ochrana. Můžete se podívat, jak krásně odpužuje ta pneumatika nečistoty, že vypadá to jako přirozený vzhled pneumatiky a ta ochrana tam byla instalovaná 3 týdny zpátky. To auto najelo cca kolem 800 mil, což je fakt jako dost. A podívejte se sami, jak ta ochrana díky vlastně keramice, jak dlouho krásně funguje. Můžete vidět, jak se tam nahromadila nečistota, stačí to spláchnout, otřít a vlastně furt to funguje, takže už nebudete muset potřebovat používat nějaký degreaser, nějaký odmašťovače. A ten matný look je krásný, ale na druhé straně auta se pojďte podívat sami, je zase vlastně protiklad. Je tam lesk, ten má na to úplně tu stejnou bombu, to znamená kolem 800 milí. A ten lesk tam furt krásně drží, krásně odpuzuje vodu a nečistoty a prostě drží tam. Samozřejmě, jo, když budete jezdit v deštivém počasí nebo v zimě, když se solí, ta životnost půjde dolů, ale furt to vypadá skvěle a má to přes 3 týdny a hromadu kilometrů na to. Takže tyjo, give me more, tohle to potřebujeme, tohle to chceš. Matnej nebo lesklej, záleží jenom na tobě, jaký finish si zvolíš. Právě teďka jsme se přesunuli z hlavního velení, hlavního sídla 3Dčka sem do jejich skladů. Odsaď se odesílají všechny objednávky do celého světa, včetně k nám do Čech. A vidíte tady LVP cleanery, velký extraktor, šampony, leštící pasty, LVP kondicionéry, všude všechno, obrovský sklad. My jsme úplně nadšený, obrovská výroba, obrovská produkce, Hector included. Prostě úžasný. Aha. Tak přesně, teď jsme u prvního obchodu 3D Car Care, tady v Santa Claritě. Jdem se za chviličku hned podívat do obchodu, ale musíme vám ukázat jednu pecku. Tady v Americe funguje hodně mobile detailing, to znamená, lidi mají svoje dodávky, otevřou dodávky, v tom mají vapky, kýble, sušící ručníky, prostě všechno, co potřebují k tomu, aby vydetailovali auto. No a co s vodou, protože tady není jen tak jako jednoduchý přístup k vodě, no tak tady to kluci vyřešili tak, že tady mají samoobslužný automat, tady vlastně mají rozměňovačku nebo měničku na dolary, tamhle naházíš mince a pak si jdeš rovnou natankovat vodu normálně na mytí auta. Takže nemusíš nikde pracně napouštět, tady je pořádná velká tlustá hadice, very big hoops, a můžeš si napustit vody as much as you can and want and very good. Takže tohle to mě teda dostalo, to je fakt pecka. Na tomhletom tripu jsem si uvědomil, že jestli má někdo podnikatelského ducha a z prdu dokážu dělat kuličku, tak se dokážou Američani, to je fakt neuvěřitelné. No jo, tak jdem. Zajímalo tě, jak vypadá americký pravý store s autokosmetikou? Mě jo, jdem se podívat. Hello! Ty jo, koukej, všechno od 3D, nabušený, nová řada už tam, kde má být, v poličkách, připravená. Do toho tady mají už krásně předtištěný lahve. Lahve my máme u nás taky
ale máme takový ty univerzální, tady už je mají i s etiketama, houbičky, parní čističe, sušící ručníky, tyjo, to je pecka, mikrovlákna, můžeš si vybrat, hromada příslušenství, tohle to tady frčí strašně moc, používají různé tvrdosti do akuvrtaček, nebo samozřejmě mají potom ještě takový unašeček, který můžeš bouchnout na DA leštičku, hodíš to prostě na podlážku, na ty tvrdý koberce a z toho hezky vyčistíš, vyčechráš veškerý ten brajgl, který tam je. No, pecka. Některé produkty vidím poprvé, hele, 3D leštička. Tohle je nádherná. No, makáme na tom, aby jsme ji dostali do Čech, ale určitě budou k dostání modrý aku. A ty jsme zkoušeli na Símě, ostatně to jste viděli a ty jsou peckový, takže uvidíme. Ale tady je mosmatická hlava, na čištění třeba podlahy, zámkovky, velký kanistry. Chtěli byste černidlo na pneumatiky? Není problém, všechno máme. Všechno máme. Jsou tady nádrže hned za mnou do aut, takže kdybyste potřebovali si rozjet mobilní detailing, můžete si tady vždycky pořídit do své dodávčičky nádrž na čistou vodu. What? Koukej, tohle to se líbí mně. Ty jo. Flexy, pasty, pánečku. Ale máš takový setup od Buff & Shine. Všechny tvrdosti kotoučů, který můžeš potřebovat, od toho nejabrazivnějšího po vlastně ten finishovací. A je to IDA member. Dělali s tím očividně, je to oficiální dodavatel Air Force One, když se leští. Dělají to z Detailing Mafia, kde je Renny Doyle, no a IDA member, už jsme taky. No a tady dělají trénink, když si chceš naučit leštit, tak se podívejte na to, jak vypadá pravý americký detailing shop. Wow, krásný. Než odletíme zpátky za váma do Čech, tak se nacházíme na Santa Monica Pier. Je to molo, na kterém končí věhlasná světoznámá silnice, která protíná celý Spojený státy. Vede od Chicaga až po vlastně tohleto místo, Route 66, končí právě tady na tomhletom molu. Měří 2444 mil, myslím, jestli se nepletu. No a tady z tohohletoho mola máme krásný výhled na Venice Beach, na Malibu. Malibu znáte určitě ze všech možných filmů. Jestli se nepletu, tak tady byla Baywatch. Takže Pamela a Mitch Buchanan, oh yeah. No nicméně, tamhle bydlejí ty největší celebrity hollywoodský. V Hollywoodu jsme byli, ani jsme nevystoupili, protože tam bylo tolik špíny, že opravdu o nic nepřicházíte. Samý sice hvězdičky, ale všude se válejí lidi, nahý, špinaví. Fakt si je tady vidět, jak se tady snoubí. Ta drahota, takový ten luxus s tím pomíjivým, s tím smutným. No ale pryč od toho, tady je to moc krásný, takže jdeme se podívat na to, co tady amíci vymysleli, jak vlastně zakončili tu roadshow. Takže když vlastně vyrazíte z Chicaga a dorazíte až sem, tak to tady můžete oslavit na velkém ruském kole, na takový krásný horský dráze. Je tady nádherný výhled na Tichý oceán. No a tamhle daleko vzadu je Havaj a pak je Kamikaze, Japonsko. No, takže jdeme se kochat. Co, Domčo, co myslíš? Líbí se ti tady? Mně se tady líbí jakožto velký fanoušek GTA 5, tohle to je totální mokrý sen, ne že ne. Já koukám, že se budeš muset jít přebalit, ale tak to. No. Že super, počasí vyšlo krásně. My jsme tady teda vám prozradíme, byli i včera večer, ale to počasí bylo půr, normálně jsme přijížděli z té Santa Clarity, což je vlastně předměstí LA. A když jsme přijížděli, tak jsme viděli jenom tu deku, takovou tu tmu, a jsme říkali, co tady bude pršet. No očividně ne, rozfoukalo se to. Tak jo, Kájo, co na to říkáš? Jak se ti to tady líbí? Pláž a moře je to hezký, no. Ale kámo, tamhle, viděli jste Foresta Gumpa? Kde máš Gumpovu? Bubba Gump Shrimp. Jo, aha. Jdeme tam, jdeme tam. Tak jsme zpátky v naší milované garáži. Jak bychom shrnuli ten výlet, bylo to skvělý. Já popravdě jsem se do Ameriky moc těšil, byl to můj první trip za oceán nebo do států a byl jsem plnej
všeho toho očekávání, protože SEMA Show pro mě, kdy vlastně já jsem se dostal k leštění aut a Crystal Cruiser jsme nastartovali od roku 2015, tak jsme věděli samozřejmě o SEMA Show a jednoho dne jsem si tam přál cestovat a vidět to všechno a absolutně toho nelituju. Co teda ale musím zmínit, že já vím, že to všichni říkají, vy to určitě víte, ale sociální sítě a internet a filmy vám ukážou Ameriku a cokoliv, nejenom Ameriku. Lidi ukazují svůj život na sociálních sítích tak, jak chtějí, aby vy jste, nebo my všichni jsme vnímali ty dané věci. No a stejně tak to bylo právě s Amerikou. Prostě bylo tam vidět to, že na jednom třeba domčo, jak jsme jeli vlastně po tom Hollywood Boulevardu, tak pak jsme se potřebovali otočit a vlastně zajeli jsme hned do boční ulice. Na tom Hollywood Boulevardu jsou vlastně na zemi všude ty hvězdy s těma jménama vlastně těch známých herců a osobností a zpěváků. No a jenom jak jsme odbočili, tak prostě všude jenom víkali, nahý lidi válející se prostě po zemi, stany, prostě zdrogovaný lidi. Fakt jako takový neuvěřitelně křičící vlastně rozdíl, jo? Ty přechody toho bohatství a té bídy tam v té Americe opravdu byly vidět. Hromada kamarádů mi psala, hele, ale tak jít na nějaký menší město, mezi fajn prostě lidi. Není to tam takový, to se nám nepoštěstilo, takže jsme viděli Las Vegas. A jeli jsme potom autem z Vegas do LA. Takže jsme viděli i předměstí Santa Clarita. Abych nemluvil jenom jako negativně, jo, tak musím říct, že Američani mají neuvěřitelnou vášeň pro to, co dělají. A dokážou takzvaně fakt z prdu udělat kuličku. A opravdu každý to auto je prostě hezky promyšlené, nebo většina těch aut byla hezky promyšlená, fakt rádi si s tím hrajou, jsou to jako jejich jako miminka. Na druhou stranu, když jsme všechny ty práce viděli, tak jsme na jednu stranu byli hodně pozbuzený, že spoustu těch věcí děláme dobře nebo líp. A potom jsme tam taky viděli několik projektů, na kterých opravdu z kterých nám spadla brada, řekli jsme si tak a přesně takhle to chceme dělat. Bylo úžasné, že jsme viděli spoustu lidí, co jsme viděli jenom na internetu. Viděli jsme naše partnery, s kterými spolupracujeme a díky nim vám můžeme přinášet úžasné produkty z celého světa. No a mimo tohleto všechno jsme i, můžu to snad říct, vyzkoušeli krásy a záludnosti americké kuchyně. takže ten pocit toho, když jíte na snídani bagel, pak burger, pak si dáte steak, pak zase burger, no tady vám to potom nedělá úplně dobře, takže... Není nad českou kuchyni, viď? Jo, se šípkou nebo se zelím? Cokoliv lepší než mekáč v Nevadský poušti. To bylo strašný, to bylo ale hrozný. Objednali jsme si čtvrtlibrák, jenom kdo to nevíte, vygooglete si to, čtvrtlibrák. To tady bude svítit, co tam dělá, že bude čtvrtlibrák. Takový pořádný burger. Tak jsem tam byl u toho stojanu, ne, a teď říkal, jo, mají čtvrtlibrák. Bude čtvrtlibrák. Mi tam přišel takový malý zmetek. Říkám, tyjo, a to je přesně ono. Marketing je prostě strašný, takže jako dokázali fakt to, jako normálně nám takhle jitrnici na čelo jsme měli. Jako oni neznají asi jitrnici, ale my jsme jim to řekli. Takhle jitrnici se nám měli na čelo, že jo? No a nicméně In and Out, ten nás moc mile překvapil, viď, když jsme u těch fast foodů. Ten byl moc dobrý, jako ta svěží zelenina v tom byla super. Jo, moc hezky, krásně úplně ten cheddar, tyjo, který tam úplně se roztejkal na tom mase, fakt to bylo dobrý, to bylo skvělý. A bylo to i za dobrý peníz, takže jestli jdete do státu, vyzkoušejte řetězec In and Out a myslím si, že budete moc příjemně překvapený. Viděli jsme tam vlastně Chase, jak z Need for Speedu, viď? Normálně jsme přijížděli k hotelu večer a tam normálně byly 4 policejní chargery s těma beranama a uprostřed byl Challenger, tyjo, tam svítili ty Angel Eyes policajti už takhle u toho auta. Říkám, Dubču, jeď pryč. takže to bylo fakt skvělý. No, fakt jak z Need for Speedu. No prostě bylo toho moc. Nicméně bylo krásný, že veškeré ty emoce a ta vášeň pro nádherný auta, kterou sdílíme jak u nás, tak prostě v Americe, všude po světě, tak ty krásný auta, které byly na té síně, tak to není jak tady u nás, že potom mnohdy to najede na podval a prostě odjede to zase zpátky do garáže. Ty auta normálně ve velmi většině prostě odjeli po svých, když se zrovna třeba nechytli, jakože chytli 2 GTR, ne za sebou od Liberty Walku, to nebylo hezký. Ale prostě ve valné většině normálně odjeli a prostě můžeš ty auta vídat na běžné silnici, což nás moc bavilo. A když jsme právě jeli z Vegas do LA, tak v 3D fabrice jsme se mohli s Hectorem a Beatrice, který nás mají na starosti jako export manažeři, tak nám ukázali vlastně všechny
zákoutí fabriky a velkých skladů 3Dčka. Vidíte, viděli jste ty záběry, jak to tam vypadalo. A dovolili nám natočit pro vás alespoň kus vlastně záběru té balící linky dávkovací, kde vlastně dělali zrovna vůně, které nejsou zdraví škodlivý, což je jako super věc. Nicméně, hned vedle zatím byla linka na BDX, pak nás vzali dozadu, tam mají obrovský kádě. Vzali nás, tam dělají jak různý čističe, jako all-purpose cleanery, dělají tam pasty, dělají tam kondicionéry, mají na to speciálně oddělený kádě, mají tam speciální míchačky na leštící pasty, to mají zase oddělený. Pak nás vzali do skladu, kde mají všechny ty syrové materiály, které vlastně potom zpracovávají na další výrobu. No a tu jejich největší píchu, tak tu měli vlastně oddělenou extra vratama. Tam fakt řekli prostě zásadně, fakt nefotit, netočit. Viděli jsme labely hlavně výrobců, protože 3Dčko, tím, že opravdu vyrábí, tak vyrábí i potom vlastně na zakázku pro další výrobce. A kdybyste viděli, co my jsme viděli, nám řekli, že nesmíme o tom mluvit. Ale já jsem se fakt smál, když jsem viděl ty etikety, které já znám i z Čech. Prostě kolik firem si u nich nechává vyrábět prostě přípravky. Je to dokonalý. Takže to jenom svědčí o tom, že 3D Car Care má opravdu vysokou kvalitu. No a abych to dořekl, odhalili vrata a tam mají jenom a pouze linku na zpracování vlastně mikroabraziv, těch keramických abraziv, který vlastně oni si musí rozdrtit, mají tam speciální laboratoř, kde kontrolují každou várku toho, co jim přijde vlastně z fabriky, kde ten syrový granulát vyrábějí, to jsou fakt, to vypadá jako kuličky do kuličkovky, to se pak drtí, suší, extra mele, dál se to zpracovává. A tyhle ty vlastně připravený keramický mikroabraziva potom si od nich kupují další firmy, které potom si z toho dělají svoje leštící pasty a vydávají to vlastně za svůj produkt. No a 3Dčko jako jediná fabrika na světě, nám bylo řečeno, je vlastně výrobce od toho prvopočátku až vlastně do toho finálního produktu. To znamená, zpracují si to mikroabrazivum, to si vyrobějí a pak z toho dělají vlastně ty leštící pasty, které jsou total high grade. Takže tohleto, když jsme viděli, tak zase k tomu 3Dčku máme o dost větší citovou vazbu, protože prostě je vidět, že těch 30 let, co oni do toho dali, ta vášeň a pro ten vývoj a proto vždycky nabízet to nejlepší. A musím říct, že za velmi, velmi dobrý peníz, tak prostě se odráží na to, jaký jsou to lidi, nebo respektive jaký jsou lidi, se odráží na těch produktech. Je to moc fajn a jsem moc rád, že prostě můžeme 3Dčko nabízet tady u nás. Domčo, jak to na tebe dechalo vlastně, když tam byl ty jako nezasvěcený detailer, ale používáš kosmetiku od 3Dčka? Ale bylo to zajímavé a určitě k tomu budu mít teď jinou vazbu než k jakýkoliv jiný kosmetice. Když jsem viděl vlastně tu výrobu, tu prodej, když jsem se seznámil se samotným Hektorem, tak pak na to má člověk úplně jiný pohled. A obecně to tam vonilo prostě v celé té fabrice, což známe z těch produktů, že jo, tady, jak vonějí. Takže super, moc se mi to líbilo. Bylo to skvělý a pak nás vzali na americký Hot Wings, viď? To bylo hodně American. Hele, a to bylo dobrý, viď, jak říkali, dáš si bez kostí nebo s kostí? A já ne, jakože prostě, no, já mám rád stripsy, prostě, víš, jakože, oni na mě koukali, no, ale to není moc americký. S kostí to vynali z kostí. A co jsme si dali, po čem nám pálil? No dali jsme si vlastně to mango habanero a to byl jako extrém a to je nejhorší, protože to má takový ten sladký začátek a pak to začne pálit a jediný, co musíš udělat, aby to přestalo pálit, je dát si víc a víc, že jo? A pak nemůžeš přestat a pusu už máš v plamenech, že jo? Hrozný kolotoč. Jo, všude ti to teče, já to tady měl úplně oteklý, nateklý, opuchlý, protože se mi tam ta omáčka dostala na masakr. A bylo to skvělý. Takže to bylo moc fajn. Mají tam moc hezký ty sportbary, jak tam vlastně sedíš a kolem tebe hrajou prostě basketball, Lakers, jo, můžeš to sledovat ze všech možných úhlů. To bylo moc hezký. A jenom taková perlička na závěr o té SEMA show, že na konci té SEMA, můžeme říct. Jo? Jenom taková perlička na závěr, jo? Protože vlastně na stánku Kamikaze Collection většina kluků vlastně musela odjet do jiného státu USA, kde mají základnu Esoteric Car Care a kluci z Japonské jeli zpátky do Tokia, protože jim tam končil ještě jiný autosalon. Tak zbyli 2 kluci na stánku Kamikaze a my jsme se nabídli, že jim pomůžeme ten stánek rozložit. Takže jsme tam přišli hezky ve 4, kdy oficiálně akce končila. No a najednou Finn jde proti mě a říká: víš, co se stalo? Finn, který je Nor. No, je to takový vtipný, ale je z Norska. Tam prostě ty Skandinávci nemají většinou zamčený kola, teď už to ve Švédsku není takový, jako to bývalo, ale nechají nezamčený auto, nezamčený kolo.
Prostě nekrade se tam, nebo nekradlo se tam do nedávna. No a normálně nahrnuli se tam těsně před zavřením símy dav lidí a měli to vymyšlený, takže jeden zabavil vlastně toho našeho kámoše a druhý normálně začal krást coatingy. A on říká, to jsem v životě neviděl prostě. Já říkám, ne, jak to byla blbá náhoda, prostě zrovna jako někdo byl nějaký nenechavej, to se může stát. No jo, jenže my jsme začali vám rozebírat normálně stánek. Balili jsme televize, dali jsme takhle hnedka z boku k ostatním věcem. On si nakoupil takový mikrovlákna speciální na vlastně čištění oken, takhle si to dal na ten. A teď vám jdou takhle 4 týpci a takhle. A on prej, Jonáši, viděl jsi to? Viděl jsi je? Já říkám, no, ne, co se stalo? No, oni mi vzali ty mikrovlákna. Já říkám, tak za nima běž. Ne. Já říkám, mám za nima běžet já? Jo. Tak jsem za nima běžel. Říkám, hele chlapi, by se si to koupili, jako to neexistuje tohle. Jako fakt, jo, úplně ještě byli dotčený. Tak jsem jim to vzal, utíkal jsem zpátky, no a balíme a najednou, kde jsou televize? Normálně nám ukradli televize. To byl takovej bizár, co normálně mohli, tak ukradli. A to je jedna firma, která dělá polyuretanové folie. Můžete se podívat na jejich Instagram, teď jim udělám reklamu. UPPF, tak dali na Instagram fotku hromady rolek folií, prostě za x tisíc, pak jako randál. Tak tam dali fotku před, tak to mají zabalený na odvoz. A fotku druhou jim rozkradli všechny ty PP folie. Mají to vytáhli z těch krabic a odnosili. Takže to bylo normálně úlet. Takže pokud vám někdo říká, že Češi, že jsou zloději, že kradou, jo, nejsme úplně nejsvatější národ, to je pravda. Každý si hlídejme vlastní cíp. Ale v Americe to má jiný koule, protože tohle já jsem v Čechách nezažil. To byla fakt taková perlička na závěr Sima Show, trošku hořká, ale jinak celá ta show byla moc fajn, povedená, myslím si, že to bylo fakt skvělý. A jestli jenom budeš moc bavit tě auta, úpravy a všechno kolem nich, určitě se na Sima Show vyprav. Stojí to za to, jako třeba naši kluci, ty to potom spojili ještě s prohlídkou krás, jakože třeba Grand Canyon a pak byli vlastně všude možně v těch lesích, kde jsou ty obrovský stromy vysoký a prostě stálo to za to. Maximálně doporučujem. No a myslím si, že počkej, teď jsme přiletěli, už by to chtěla zase nějaký výlet, ne? Nemakat. Já vám něco povím, hlavně nehrajte automaty. Jakmile začnete jednou cvakat, ale víš co, tam zkusím ten dolar ještě, jo? Už tam musí padnout. Nehrajte ty automaty, nehrajte je, není to dobrý, není to zdravý. A hlavně nic nemačkejte, jo? Se si ani očesat a už se zase o 24 korun učí. A to znamená co? Nehrajte ty automaty, kde mám ten dolar?